a dnešní video bude moje každodenní make-up rutina. Tohle video jsem se rozhodla natočit, protože si o něj často píšete a já doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na něj. Jako první si vlasy sepnu do culíku, aby mi nikde nepřekážely. Potom se vyčistím pleť touhletou Acne Clear vodou od Dermacolo. Pak tu mám tuhletu masku od Bingo Spa, kterou právě testuju, takže odkaz na ní budete mít v popisku videa. Masku nechám 10 až 15 minut působit, mezi tím si třeba hraju na mobilu a potom masku jenom smeju vodou. Úplně jako první místo báze používám tenhle ten krém od Oriflame, který zmatňuje pleť a používám toho teda místo báze pod make-up. Dále tu mám tenhle ten rozněsující fluid také od Dermacolu, ten teda smíchávám s make-upem. Make-up používám Noblesse od Dermacolu v odstínu Nude. Je takovýhle kapací a musím říct, že mi neskutečně moc vyhovuje. A obojí rozetřuji tímto štětečkem. Dále používám tuto mikrotušku od Maybelline New York, která má vlastně i takovýhle kartáček. A obočí ještě vyplním těmito stíny na obočí od Milány. Dále používám korektor, momentálně používám tento 16-hodinový od Essence, korektor si dávám pod oči a na problémová místa. A zafixuju ho tímhle acne coverem od Dermacolu, což je pudr přímo na aknózní pleť. Dál decentně použiju tvářenku, já mám tuhletu od Rimmelu v odstínu Pink Rose. Následně si vezmu bílý třpitivý stín a nanesu ho do koutku oka, abych ten koutek trochu projasnila a prostě se mi to tak líbí. Potom používám řasenku, klasicky, bez ní by to ani nešlo. Tuhletu od Dermacolo používám asi týden a musím říct, že se stala hned jednou z mých nejoblíbenějších. Červenou konturkou od Essence s výrazným rty. A poslední měsíc jsem si zamilovala tuhle matnou rtěnku od Dermacol, rtěnka z řady Matmania a já mám ten úplně nejčervenější odstín. A celý look je hotový. Takže to bude z dnešního videa teda všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud se vám líbilo, můžete mi dát like. Pokud mě ještě neodebíráte, tak mi můžete dát odběr. Já vám přeju krásnou neděli a mějte se krásně.